about the days we used to shine when we were young. I told you that we should start a band and reach for the sky. It's 2 a.m. and I can't fall asleep. I'm just not tired. Co to je? To je kámoš? Tam kámoš? Hej, kámoš. Moje nový New Balanceky na mechu. Jsou pěkný. Jo. Ahoj, tak já bych vás chtěla pozdravit u mýho prvního videa. Je podzim a já jsem teď na takovém mým posvátném místě, kam chodím odpočívat s Pesanou a chodím tady prosit o různá přání, které mám, a mám to tady moc ráda. Krásně jsem skrz duby prosvitá sluníčko a slunečním paprsky a jsou tady takové skály. Jinak momentálně se nacházím v Pohanském lese, lesoparku, kde přesně tak to vám sdělovat nebudu. Hlavně tyhle videa budou o procesu stavby domu, který si chystáme stavět s mým přítelem, a je to takovej náš dream house. Já jsem se vždycky přála mít krásný domov, kde se budu cítit hlavně v bezpečí a bude jenom můj. Takže vlastně toto je takový moje splněné přání a myslím si, že i přítele, protože on tomu zase přistupuje tak, že každý muž by měl za svůj život zasadit strom, splodit dítě a postavit dům. Takže to se chystá udělat. A mě úplně neskutečně baví interiérový design, takže já si na tom úplně smlsnu a už se těším na ten proces navrhování. Taky na ten proces vyprávění, který vám tady vlastně budu touhle formou poskytovat. Tak touhu po domečku jsem odstartovala asi já, protože já jsem si vždycky přála domeček se zahrádkou, a jelikož už bydlím v Praze nějakých 10 let, tak už je to pro mě... Teď mi někdo píše zprávu, přítel? Tak už je to Praha pro mě dlouhá a chtěla bych mít taky svoji zahrádku. A tak jsme nejprve začali hledat domy, ale vůbec nic se nám nelíbilo. Já si pamatuju tohle období jako hrozně strastiplné, protože já jsem fakt každý den byla na S-realitách a každý den jsem prohledávala ty nabídky domů. Ale musím teda říct, že ta kvalita těch navržených a postavených domů tady v České republice, já nevím, jak je to jinde, jo, ale to je fakt šílený. Myslím si, že když si na to dobře pamatuju, tak se mi líbily ze všeho za celý ten rok asi 2 domy. A to jeden jsem si pak všimla, že má v popisku inzerátu prodáno. A ten druhý, ten byl hodně daleko. Takže jsme hledali domy, ale nic se nám nelíbilo. A tak jsme postupně přesedlali na to, že jsme začali hledat pozemek, že bychom si teda své vlastní bydlení postavili sami, hlavně podle svých představ. Pak si myslím, že jsme byli asi na 3 prohlídkách domů. Ježiš, ono už bude 5 a já mám teď ten schůzku, online schůzku. Tak moment.
Tak my už jsme dorazili s Pesankou domů. Já vám asi to video o tom, jak jsme vybírali pozemek, dotočím zítra, protože dneska už jsem musela dát Pesance napapat. Sama sobě jsem si udělala zelený smutíčko. A dneska už asi se s váma rozloučím, protože tady musím ještě poklidit a chtěla jsem ještě něco uvařit. A přítel mi teďkom psal, že bych chtěl jít zase s Pesankou, když jsme s ním teďkom byli, a zajít na jedno, takže se ještě vydáme ven. Tak se mějte, pa! I'm gonna let the sun shine in today. I'm trying to make this darkness go away. I'll paint with colors and I'll sing until my lungs give out. My budeme mít domeček, my postavíme domeček a Pisana tam bude běhat za plotem. Proč se rozepínáš bundu? Že mi vedro. Z toho? Stop. Mě nepustili spát. Chtěla jsi natáčet, tak tě natáčím. Já nevím, co mám dělat. Co mám dělat? Nevím, to co jsi chtěla dělat. Skákat nebo ne? Co jsi říkala? No, nešlapej na stěny. Po stěnách se nešlape. Jo? Pesano. Nešlape se po stěnách. Já to vím, že chceš šlapat po stěnách, ale nebudeš. Hezky si ještě sedni, jo? Ještě si sedni. Tady lehni si na dečku. No. Ale prosím tě. Ještě čekáme na pánička. Pindulino. Čauky, tak já vás zdravím u dalšího videa. Já jsem vám předtím slíbila, že vám řeknu něco o tom, jak jsme vybírali pozemek a jaký jsme nakonec vybrali. A taky vám řeknu něco o našich architektech, které jsme vybrali. No a chtěla jsem vám ještě představit našeho člena rodiny, protože, co jsem se koukala, tak zatím tenhle vlog je jenom o Pesaně. Takže jsem vám chtěla jenom jí představit a abyste věděli, s kým máte tu čest na videích. Tak, tohle je prosím pěkně Pesana, Yoko Ono, její hlavní jméno. Je to Shiba Inu, Yoko Ono Shiba Inu. A já jsem teda, musím se přiznat, že je to docela ostuda, ale já nevěděla, kolik jí je let. Tak jsem si řekla, že na tohle video si vyndám očkovací průkaz a podívám se konečně, kolik té naší fence je. Takže moment, čekej, lásko. Tak šikulka, ty hezky čekáš, že? No jo. No a zjistila jsem, že Pesanka se narodila 15.9.2012, teda 19, takže jsou jí 4 roky. Ty jsi stará bréca. No jo, ty jsi úplně stará a nikdo ti nic nedal, veď ty jsi měla narozenínky před měsícem. Nedostala žádný dárek. No, ale plánujeme jít do té čistírny pejsků, že jo? To bude dárek. Tak, my jsme samozřejmě pozemek hledali na S-realitách. Tenhle portál asi všichni znáte. Hledali jsme tam jak dům, tak pozemek. Ale opravdu tam to bylo fakt těžký. Třeba jsem na tom strávila hodinu, než jsem vlastně prohledala všechny ty nové nabídky. A sice jsem měla nastavenýho hlídacího psa, ale stejně jsem to projížděla i ručně. Tak jako ono těch pozemků v té lokalitě, co jsme si vybrali, moc ani nebylo, takže to bylo rychlý, když jsme pak začali hledat pozemky.
No a další portál, kde jsme hledali, tak byl Svoboda a Williams. Tam mají už celkem lukrativnější nabídky, třeba zámek, jak jste viděli, si můžete pořídit. Takže tam jsem našla taky nějaký domy. No a pak jsme byli asi na 3 prohlídkách pozemků v té dané lokalitě, kterou jsme si vybrali, ale ani jeden jsme nekoupili, protože tam vždycky něco bylo, co se nám nelíbilo nebo se nám nezdálo. Pak nakonec ale přišla přítele sestra, že zahlídla na Instagramu vlastně nabídku na pozemek přesně v té lokalitě, kde jsme chtěli, za super cenu 800 metrů čtvereční. A tak jsme se na něj šli podívat a vlastně tam nebylo vůbec o čem přemýšlet, protože vlastně splňoval všechny ty požadavky, které jsme chtěli. Tady vám můžu ukázat fotku našeho pozemku. Byl takhle hrozně moc zarostlej trávou a vlastně tam byl jeden strom šípkovej a ještě jeden tamhle v rohu, nevím, co to bylo. A to už je teď pokácený. Pozemek jsme koupili oficiálně někdy v srpnu a já vlastně od té doby začala hledat architekty. Pak jsem si udělala takovouhle tabulku, kam jsem si vlastně zapsala všechny architekty, které jsem našla na internetu, na Instagramu, nebo jsem na ně dostala nějaký tip. A vždycky název studia, pro klik jsem si udělala na stránky vlastně hlavního architekta nebo nějakého zástupce, cena, za kolik mají studie a projekt. A pak stav, jestli už jsem si domluvila schůzku nebo ne, kdy máme termín schůzky a pak nějakou poznámku k tomu, abych věděla, jestli se mi teda líbily, jak moc se mi líbily a jestli teda odpověděli. Já tady mám v té tabulce asi 22 architektů a odepsali mi téměř úplně všichni. Nejvíce nám teda líbily Studio Reaktor, pak Edit Architects a MA Studio. A pak jsme taky pak nás taky oslovil Urbi House. No, takže s těmahle architektama, s editama teda ne, ale se Studiem Reaktor, s MA Studio a s Urbi House jsme měli osobní schůzku, ale stále jsme se nemohli rozhodnout. Stále to ještě nebylo ono. Jako Studio Reaktor to je fakt jako špička tady v Praze, ale ta cena tomu odpovídala, takže pro ty jsme se nerozhodli teda z hlediska ceny. Na začátku jsme uvažovali i o typovém projektě, že bychom se ho koupili na internetu nějaký, který už je vlastně hotovej. Ty typovky určitě dobře znáte, ale fakt se nám vůbec nic nelíbilo. Vůbec. Já jsem si říkala úplně, kde jsou ty hezký domy? No a tak čím dál tím víc jsme vlastně směřovali k tomu, že si ten dům fakt budeme muset nechat navrhnout, protože když se nám nelíbilo ani nic, co bylo postaveného, ani žádný typový dům, tak vlastně ten výsledek byl jasný, že si ho musíme nechat navrhnout od architektů. No, takže typovky jsme přestali hledat a pak jsme si pořídili tady nějaký knihy. I tuhletu pořídil přítel. Vlastně, aby jsme nazbírali nějakou inspiraci domů a tak. A vlastně i na inspiraci na architektonický studia, protože já jsem nevěděla ani, koho máme vybrat za ty architekty. Samozřejmě začali jsme hledat na Instagramu, na internetu, měli jsme i nějaký tipy od přátel a známých, kde vlastně jsou různý projekty takhle nafocený a vždycky je tam nahoře, jaký architektonický studio ten projekt dělalo. A takže vlastně to byla inspirace na ty studia, že bychom je klidně mohli oslovit. Ale ani z téhle knihy se nám nic nelíbilo. Pak teda jsem narazila na studio Apex, který dělají docela pěkný typovky, ale opět knížka jako blázen, ale vůbec nic se nám nelíbilo. Takže tady vlastně máte i kolik stojí projekt a kolik vlastně by přibližně stál postavit ten dům, vždycky půdorys a vizualizace. Takže tady jsme taky nevybrali. Pak vlastně jsem si nechala poslat od náš dům i tady takovejhle magazín, kde byly vlastně přesně ty typovky, na který můžete narazit kdykoliv na internetu. Mají ekonomické stavby, jo, já ani nevím, to bylo myslím, že pasivní domy. Já nevím, to jsou přesně ty domy Erika, Františka, Lucka, jo, Katka. Ne, opravdu, dům Katka jsme nechtěli, já to nechci hejtit, ale my jsme opravdu chtěli něco více personalizovaného.
No, jako ekonomické stavby, já proti nim vůbec nic nemám, dokonce jsme s nima byli i na schůzce. A můžu doporučit, mají úplně výborný podcast, řeší tam fakt zajímavý témata, co se týče investování, staveb, hypoték, ale prostě probírají i takové věci, jako jestli si pořídit krb nebo ne a tak dále. Tam jestli si pořídit krb a nebo ne. No, já se omlouvám, já jsem si musela jít vzít brejle, protože mě z těch čoček hrozně pálily oči a v té člence jsem vypadala taky docela šíleně. No a jak to bylo dál? Takže já jsem pak narazila na Instagramu na reklamu, která byla na 3denní online workshop, jak stavět v dnešní hektické době. No a mně připadalo, že to bylo úplně něco pro mě, co já jsem v tu chvíli zrovna potřebovala. Někoho, kdo mě trošičku celým tím procesem stavby, navrhování domu a tak dále provede a budu si trošičku víc jistá a získám ještě nějaké informace, které mě stále opravdu chyběly. Workshop byl od studia Krystal Architektura, no a já jsem se teda workshopu zúčastnila, trvalo to 3 dny, byly tam živý vstupy od architektky a fakt hodně mi to dalo. Krystal Architektura má i kurz, 5denní online kurz, který jsem si teda taky pak koupila, protože jsem si říkala, že chci vlastně získat ještě víc těch informací. Ten kurz byl pak už mnohem víc obsáhlejší a podrobnější. No a já jsem ten kurz ani nedokončila a vlastně během toho kurzu jsme se pobavili s přítelem a rozhodli jsme se teda pro studio Krystal Architektura, a jsme za to do teďka moc rádi, že jsme si je vybrali, protože ta spolupráce s nima je fakt skvělá. No a já vám teď ukážu jejich webovky a něco vám o studiu řeknu. Takže tohleto jsou webovky studia Krystal Architektura. Podíváme se tady do sekce více a přečteme si něco o studiu. Tady v té sekci lidé, aby jsme se podívali na to vlastně, s kým jsme spolupracovali. Takže to byla inženýrka architektka Kristýna Vyslichová a inženýr architekt Viktor Kiršner. Nás vlastně hrozně moc zaujalo, že jsou pár, stejně jako my, a opravdu skvěle se nám s nima právě díky tomuhle spolupracovalo, protože se nám líbila jejich vzájemná spolupráce, jak se strašně moc doplňovali a hlavně se nám líbilo jejich nadšení a entuziasmus a k tomu to vlastně doplňovala velká odbornost a pečlivost, což nám úplně nejvíc imponovalo. Tady se vrátíme do sekce o nás. Mě zaujala jedna věta tady. Klienti jsou naši partneři, kterým nasloucháme a společně se snažíme najít to nejlepší řešení pro vás a pro váš rozpočet. Více o tom, jak probíhá spolupráce s námi, se dočtete zde. Takže tady se vlastně můžeme dostat i na to, jak vlastně oni pracují a jaký postup to vlastně celý ten proces má. Tady se podíváme do sekce kurzy. A já jsem vlastně prošla všema těmahle kurzama, tohle byl ten první kurz, který mě oslovil na tom Instagramu a pak jsem si zakoupila vlastní dům nebo byt, který bych vám ukázala i takhle přímo z prostředí toho kurzu. Takže on je vlastně rozdělený takhle do modulů a každý ten modul obsahuje videa, které architektka Kristýna nahrála a natočila a v každém tom videu se zabývá vlastně nějakým tématem. Je to celkem obsáhlý, já se teda musím přiznat, že jsem asi některý videa i přeskočila, protože my jsme vlastně s nima navázali spolupráci a už jsem ani neměla čas tohle řešit, protože jsme řešili všechno s nima za chodu. Ale okamžik, kdy jsem byla opravdu přesvědčená, že si je vybereme, tak byl v tady tom modulu číslo 1 video 2, což je tohleto. Takže já ho rozkliknu tady. Tak a aby se vám tyto všechny vědomosti krásně spojily, můžeme se podívat tady na v té vizuální části, tak si pojďme opravdu ukázku. Vizuálně ukázat, jak takový návrh vypadá a co vy jako klient vlastně dostanete, pokud budete chtít si od někoho zpracovat návrh a jaký je právě rozdíl mezi tím návrhem
a dalšími stupněmi té dokumentace. Tak pojďme se na to podívat. No a já to tady přetočím právě na ty dokumentace. Když se tady na to podíváme, to je tak opravdu, to je tak pečlivě zpracovaný. Tak, už i v návrhu například tohle. Můžete vlastně počítat už v té studii s nějakýma konkrétnějšíma stavebníma prvkama. Jo, a udělat si takové nějaké třeba základní detaily, tomu se říká ještě detail, jo, stavební detaily, aby vy jste si i třeba i v té studii ověřili, že vám to tam všechno funguje, že prostě máte tam dost místa pro osazení oken, pro omítku, jo, skladby konstrukcí fungují vám a tak dále. Jde vždycky o to, v jaké podrobnosti tu studii vlastně chcete nechat si zpracovat. Samozřejmě, čím víc věcí vy si zpracujete v studie, tak tím je potom lepší předpoklad toho, že už se to v pořádku všechno dodělá a nebude tam vlastně žádný problém. A to je čistá pravda, protože my už máme s architektama se studii zpracovanou. Ta vás čeká v dalších videích, kde vám ji ukážu, představím. A je teda pravda, že je opravdu pečlivě zpracovaná. No a tohle je asi pro dnešní vlog všechno. A uvidíme se u dalšího dílu. Bye! A u toho schodiště vlastně tam je jakoby vidět ten strop, nebo to bude jako, že přes to bude taky to dřevo nějak udělaný? Nižší ta výška. Takže to má těch 2,5 světla? Jo, 2,5 světla výška. To vyšlo taky vymyslet nějaký klání vlastně v té garáži. Ještě nahoru.